and I don't tonight. And I miss you. Been waiting to smile it, been holding it in for a while it. Take
Fire, yeah, we got the fire, fire, fire.
Domorně. Ty fuka jak blázen. No, paráda, viď? Strašidelný, viď, Jaro? Tady je vítr. No, je tam ostrá. Když se mohla natáčet pohádka Princezna v pekle. Že by nám tady maminka něco zahrála. Tady je žebřík. Ne, je to nalez. Jo, tady. Tady nechci. Nikdo vytvořil žebřík. Tak. Druhý díl pohádky Princezna jde z pekla ven. Já no, drž se. Hlavně, že točí. Místo, aby mě zachraňoval. Nežuchni, nežuchni. Vývoj. Pojď. Hojahou, hojahou. Paťo, a pojď. Já jsem. Tam dej nožku. Já vím, já jsem. Oh, mamka si kutně. Nádhera. Křídlama. Co? Já vám zamával křídlama. Všimli jste si to? Hojahoj, hojahoj. Na to důjaru. Zrovna bodne po tom výstupu. Tady, léčivou koupa.
léčiva. Ano. Rašelinová koupel. Jo. Tak to bude super, tak. Vypadá to dobře. Oh.